téhle chvíli na taneční parket přichází první překvapení, které přináší třída čtvrtá PG. PG ve čtyřech minutách, jmenuje se jejich choreografie. Dámy a pánové, vítáme vás na našem půlnočním překvapení, které ani není o půlnoci. Naše třída čtvrtá DG si pro vás připravila souhrn toho, co se nám za ty 4 roky na Evropské stalo. Všechno, co uvidíte, tak opravdu bylo. Všechno, co uvidíte, je skutečnost. Je to realita. Nebylo to nijak jinak. Zkrátka, uvidíte to, co jsme my prožívali. A mně nezbývá nic jiného, než vám popřát, ať si prožijete a užijete naše představení. Jdeme na to! Prvák, adapťák, večerní zpívání. Aby jsme ho nedali.
Thank you.
kus. Pro nás bude mít třída čtvrtá AG. Jejich choreografie se jmenuje Zavodou. Fancy one. In the beginning. Yeah. Čtvrtá C.
stylu, bez něj ani omylem. Všude chodí nic o stylech. Thank you.
Takže hezkou zábavu.